V únoru roku 2010 byla slavnostně otevřena zmodernizovaná multimediální muzejní expozice v Městském paláci Templ v Mladé Boleslavi. Historie muzejní činnosti paláce Templ sahá do roku 2000, kdy zde byla umístěna expozice historie a archeologie města, nazvaná Templum Historicum et Archeologicum Boleslaviense. V roce 2009 společnost Kultura města Mladá Boleslav a.s. zahájila rekonstrukci a modernizaci vnitřního vybavení paláce Templ spolu s dalším rozvojem galerijní činnosti. Autorským vkladem společnosti Kultura města Mladá Boleslav a.s. je pojetí projektu jako celé multimediální prezentace, která je vytvořena co nejatraktivnější tak, aby poskytovala návštěvníkům možnosti voleb programů a byla interaktivní. Expozice obsahuje kolem 50 krátkých dokumentárních snímků, kde objevy, nálezy a historická fakta prezentují sami odborníci, kteří s patřičným zájmem pro věc diváka zatáhnou do děje. Boží voda má historii 3000letou. Kdybychom tady stáli po polovině 16. století, za námi by se novotou skvěla budova Českobratrského sboru. No jeskyně Oko, tam nahoře, představuje pomyslný diamant v koruně českého ráje. Dále se návštěvník setká s mnoha obrazovými a textovými materiály. Při realizaci byly využity nejnovější technologie, informační terminály, dotykové obrazovky, nové dataprojektory či speciální plazmová obrazovka pro podlahovou projekci. Díky novým technologiím se návštěvníci setkají s unikáty, které jsou mnohdy ukryté jen v archivech, protože je z různých důvodů nelze vystavovat. Například nález osobního archivu Matouše Konečného, posledního seniora jednoty bratrské v Čechách, objev více než 500 dopisů, desítek rejstříků, účtů, poznámek či konceptů je zcela mimořádný. V multimediální prezentaci jsou také představeny unikátní zlaté a stříbrné poklady ze sbírek Muzea Mladoboleslavska. Návštěvník má možnost si prohlédnout dokumentační fotografie přímo z terénu a zprostředkovaně prožít okamžik, kdy poklady po staletích či tisíciletích opět spatřují světlo světla. V nově zhotovené vitríně jsou tyto výjimečné předměty vystaveny in natura. Některé z nich, například nádobka s téměř kilogramem stříbrných slitků, byly objeveny v loňském roce a k vidění jsou úplně poprvé. Je možné si prohlédnout i známý pravěký poklad zlatých ozdob a bronzových seker. Prostor je věnován také nálezům mincí od počátku letopočtu do novověku. V posledních letech se Templ stal místem pro pořádání celé řady již tradičních akcí, jako je muzejní noc, středověký jarmark, Halloween nebo Vánoce na Templu. Do jeho prostor si našli cestu návštěvníci všech věkových kategorií, nejen z Mladé Boleslavy. Zvláště na dějepisné programy z experimentální archeologie jezdí žáci a studenti mnoha škol. I to je motivací, proč chce společnost Kultura města Mladá Boleslav a.s. v projektu dále pokračovat. Technické parametry nových terminálů totiž umožňují vkládat nová data a filmy a expozici tak průběžně aktualizovat.